Scházet se je obecně pro společnost důležité. To vědí i Vlohovci a proto se zde pořádá setkání seniorů. Místní kulturní dům se naplní, zahraje muzika a seniori se baví. To vše v přítomnosti vína a chlebíčků. Proč děláte takové setkání seniorů? Hezký den, to setkání seniorů už jsme uspořádali loni a de facto máme zájem na tom, aby se tady lidi stýkali a aby si přišli na besedu a povykládali si spolu. Stejně jako loni jsme měli už první část výstavy fotek, tak letos je další jakoby část. Vytiskli jsme historicky nazbírané fotografie, vidíte tady po vodu tady místnosti, vyskládané, pěkně vystavené, takže na to se dívat. No a zároveň tady prezentujeme i staré historické videa. Videa jsou z archivu rodinného, rodiny Bartošíkovi, no spíš Vlašicovi. Pan bývalý starosta, pan Josef Vlašic, chodil a natáčel ještě tehdy na 8mm kameru, takže nám ji teďka poskytl, což jsme moc rádi. Co říkáte na videa, která tady běží? No jo, tak to je moja práce, já jsem to natáčal za mladu. Hody to bylo moje vždycky, tak jsou rád, že se to dochovalo do včílku. Jaké to bylo za starých časů a vzpomíná teda na mládí přitom. No. Zároveň tam hledáte vlastně ty lidi, kteří tady někteří třeba dneska sedí? No, určitě, že to nám to hodně dá, že si vzpomeneme, co už jsou dávno rozpadlí v hrobech a tady jich máme zvětšněných, takže je to fajn, že aj vyděláte záznamy, že to také jednou tak to dopadne. Co říkáte na nějakou takovou sešlost? Jste rád, že se něco takového dělá? Tak určitě je to dobré, protože se zendeme člověk ani sem, došel jsem, že kde se tolik důchodců vzalo. No a je to fajn, že člověk ještě žije, už to moc nepoděláme, ale jsme zase rádi, že máme ty rodiny, máme děti, jsme měli 3 a vnoučat máme 10 a pravnoučat zatím teda 2 a ještě když chvílečku vydržíme, tak kdo ví, kolik nás bude. Tak je to moc fajn, když se to tak může ukázat a zejít se teda, co jsme spíš narození. Kdybych si řekl, já včíl, mě táhne na 2,80, no kdy jsem si to mohl za mladu říct, že ještě budu na světě. No a je to moc fajn. Videa tedy byla velikým tématem lohoveckého setkání. To samé platí pro fotografie. Ty fotografie, ty jsou z archivu, v uplynulých 5 letech probíhalo takové nějaké veřejné sbírání těch fotografií, takže to ti tak postupně prezentujeme. Miloval mě šverný šohaj, pěknou děvčinu, zanechal mě, ach můj Bože, skrze příčinu. Ej, aj keď nechceš, hledaj milu, kde si chceš, dojde jim čistokrát milší, panovat budeš. Představili se nám místní děvčata, Anička Drbličová, kterou jsme viděli na Vinobraní, představila svoji vlastní tvorbu, no a potom Viktorka Vlková, která je úspěšná zpěvačka, a Alžbětka Hřebačková, děvčata ze školy. Jak se vám líbí na setkání seniorů tady v Lohovci? Hodně, pěkně, líbí se mě tady. A vy jste říkala něco o tom, jak se o vás stará pan starosta? No, však to dělá všechno pan starosta, tak se o nás stará. Dělá tady, co tady dělá ještě? Vinobraní a všechno, hody jsou tu. Tak co, nejlepší obec, pěkně uklizená všechno. Máte tady něco na pití nebo něco na jídlo? Červené chlebíčky, vodu, koláčky, dobré, všechno. Tady je moc dobré, jídla, pitia je dost, žádný problém, veselo je, muzika hraje, tak co věc nám chybí? Ženu mám hodnou, tam mi nadává, sedí až o 4 místa dále, tak je to v pořádku, takže na zdraví. Tak jak se vám tady líbí? Líbí, jsou mezi svýma. Vidím tady spolužačky, kamarádky, aspoň se vidíme někde. Vy jste říkala, že jste tady poprvé, tak co vás přimělo k tomu sem přijít? Koná, myslím, ale po druhé nebo po třetí. No já teď nechodím, tak jsem byla u dcery.
ve vedlejší vesnici v Karvatské Nové Vsi, tak jsem přes rok nebyla doma, takže jsem tady nebyla, tak jsou ráda, že jich zase všechny vidím. Tak to vypadá, že se všem zúčastněným setkání líbilo. Kulturní dům byl plný šťastných seniorů, kteří byli rádi, že mohou být všichni pospolu.